Teď bych požádal nějakého odvážlivce z řad žáků. Takže kolega vybere svým ostřížím zrakem jednoho z odvážlivců, který si vyzkouší za samozřejmě asistence odborné příslušníků sboru dobrovolných hasičů města Lipníka a vyzkouší si uhášení pomocí sněhového hasicího přístroje. Tento druh přístroje se používá zvláště v takových provozech, kde v případě vzniknutí požáru nepotřebujeme nebo potřebujeme zabránit následným škodám. Jsou to většinou třeba archivy, různé sklady s elektronikou nebo vůbec s materiálem, který při použití požáru, použití vody by byl následně taky zničen, což celkem, jestli nám něco zhoří nebo to zničíme vodou, vyjde na stejno. Takže potřebujeme použít takové hasicí médium, abychom ještě požárem nezasažené materiály nebo výrobky a podobně ochránili a opravdu zlikvidovali jen požár a použitím tohoto média, tohoto sněhového přístroje, nezničili další kolem uskladněný dosud požárem nezasažený materiál nebo případně výrobky a podobně. Tyto přístroje jsou nejvíc vybaveny, jak už jsem říkal, v archivech, kde potřebujeme uchovat jednotlivé dokumenty, vzácné tisky, knihy a podobně, a aby nedošlo k jejímu poškození. Takže odvážlivec si vyzkouší uhasit požárem zasažený televizní přijímač. Tento přístroj má zvláště chladicí účinek, to znamená i mírně žhavé, ať už to při zkratech elektrického vedení, jsme schopni tímto schladit, ochladit a přerušit další následné hoření. Takže kolega vybere ještě jednoho odvážlivce, který si to vyzkouší, jak se hasí se sněhovým hasicím přístrojem. Ale tady máme názornou ukázku, že hasicím přístrojem televizor, počínající požár v motorovém prostoru vozidla nebo prostor velikosti této plechové nádoby, kterou tady máme, může to být vánoční stromek, jsme schopni hasicím přístrojem zneškodnit, pokud vše samozřejmě zachytíme v počátku toho požáru, ale nejjednodušším rozhodnutím, pokud tento požár spozorují dvě osoby, je jednoduchá věc, kdy jeden se teda pokusí hasit hasicím přístrojem a druhý okamžitě volá hasicí jednotku, hasičů profesionální a zavolá profesionální jednotku, která pak všechno zkontroluje. Připomínám, že opravdu při jakémkoliv požáru jste povinni zavolat hasičský záchranný sbor, který musí to místo toho požáru převzít. Bude to na standardní pevná paliva, takže tady máme takovou hromádku dříví, takže můžeme si představit nějaké trošku nezvládnutelné třeba uzení v udírně nebo špatně uskladněné dříví někde u kotelny, kde formou nějakého nedopalku, nějakého nezodpovědného kuřáka dojde k zahoření materiálu. Takže si představme klasickou situaci, zvláště v jarních měsících, kdy i pálení klestí a trávy na zahrádkách odpovídá tomuto případu. Ale na tom volném prostranství, vzhledem k tomu, že tam při použití asi vody bychom nic dalšího nepoškodili, bychom určitě použili nějaká vědra nebo
zahradní hadici. Ale pokud dojde, může to být ten případ Vánoc, zahoření nějakých těch voných svíček, adventních věnečků a z vánočního stromku při poruše nějaké elektroinstalace na těch svíčkách, dojde k zahoření vánočního stromku. Na to použijeme klasický vodní hasicí přístroj. Pokud opravdu spozorujete jako jednotlivec, je to celkem komplikované, zda hasit nebo radši se věnovat ohlášení požáru a povolat profesionály. Pokud jsme dva, je to jednoduché. Jeden použije hasicí přístroj, jako v tomto případě. Druhý jde okamžitě volat profesionální jednotku. A pak záleží na jeho šikovnosti, na jeho částečně i odvaze, protože málo kdo má možnost si tohle natrénovat, nikdy to ve svém životě nepoužil, takže neví, jaké jsou možnosti, schopnosti tohoto hasicího přístroje. Je tady určitá samozřejmě obava i od těch plamenů. A poslední ukázkou bude ukázka při hašení práškovým hasicím přístrojem. Takže vidíte, ono kolikrát někdy způsobit požár, je to opravdu velké dílo náhody a šikovnosti. A většinou, když člověk hodně chce, tak se jaksi nedaří. A z toho, když to člověk nejmín potřebuje, tak bohužel ten živel si dělá, co chce a dojde k požáru v tu nejméně vhodnou chvíli. Jak už bylo třeba komentováno při té ukázce při dopravní nehodě. Takže než se to kolegům podaří, ještě k těm dopravním nehodám, prosím vás, opravdu může dojít k zahoření a požáru při havárii dopravních vozidel. Ale jedna z posledních čísel na okrese Přerov, kdy došlo asi, řekněme, za loňský rok 200, teď to tak střelím, asi 267 dopravním nehodám, takového toho většího rázu, kdy opravdu bylo potřeba někoho vyprostit a došlo k demolici těch vozidel a poškození té karoserie, tak jen z těchto 267 dopravním nehodám, kterým došlo jen ve dvou případech, kdy se ta nehoda následně rozrostla o požár toho motorového prostoru. Takže ta použít kapalina hořlavá se nám patřičně asi neodpařuje od té hladiny, aby došlo k zahoření těch plynných par, ale zase na druhou stranu opatrně může z ničeho ní dojít k prošlehnutí a opravdu ke spontánnímu vzniku toho požáru. Takže kolegové se pokusí nám imitovat požár hořlavé kapaliny. Požár na hořlavou kapalinu je jeden z nejkomplikovanějších, co se týče druhu požáru. Vzhledem k tomu, že přece jenom jedná se o hladinu určité kapaliny, která se nám může rozšířit, ať už to použitím třeba toho hasiva, toho média, kdy my potřebujeme opravdu požár udržet jen v těch prostorách, v té ploše toho samotného požáru, a ne aby se nám hořlavá kapalina rozlila ještě do větší plochy. Tak jak se to může stát hospodince, která nám pomocí vody a hrnku rozlije na hořící pánev s olejem a dojde k velkým těžkým úrazům. Takže nakonec se to hasičům podařilo. Prášek byl použit, hořlavá kapalina uhašená, krom teda hořlavé kapaliny někteří. Takže vidíte, že takový prostor nebo taková plocha zhruba 2 metry čtvereční se dá i při tom hoření kapaliny tímto hasicím přístrojem práškovým uhasit.